začíná magazín LTV Příbor. Magazín roku 2021 v pořadí čtvrtý. V tomto magazínu vám představujeme příboráky, kteří svým koníčkem nebo také svou prací výrazněji zaujali nebo už něco dokázali. Viděli jste řezbáře, kováře, také fotografy a dnes jsou na řadě motoristé. A my jdeme na první návštěvu. Tak my se v této chvíli nacházíme v dílně Martina Vlčka, motozávodníka. Když říkám motozávodníka, on nám to za chvilinku rozklíčuje. Ale než se dostaneme k závodu Martina Vlčku, můžu se vás zeptat, jak vlastně, když jsou malí kluci, tak kluci vlastně touží být třeba v době, když jste vyrůstal kosmonautem, dokonce i popelářem, indiánem, ale také závodníkem. Čím jste chtěl být? Jsem se v tom motorsportu pohyboval od dětství a už možná okolo 5 let jsem mezi těmi auty svačil a bylo to právě z důvodu, kdy už v té době v letech 70. 80. závodil můj otec. Takže já bych řekl, že genetika se tady na nás jako podepsala, na otci a synovi, a mě už v podstatě nezbývalo nic jiného, než s tou obrovskou láskou pod názvem rally pokračovat dále. Vzpomenete si v této chvíli, kdy poprvé jste seděl fakt v závodňáku a řídil jste? Můj otec vždycky říkal, že jsem blbě chodil, ale už jsem dobře jezdil na motorce, takže já nedokážu přesně říct, od kdy jsem seděl v závodním autě, ale myslím si, že to bylo ještě v 70. letech, to znamená těsně před rokem 80. Jo, byl jsem takový blondáček, kudrnatý, kterého milovali všechny spolupracovnice od mojí maminky z kadeřnictví. A... V každém případě, jak ten čas s vámi šel, na jakou školu jste šel a pořád jste měl v té hlavě to závodění, souvisela ta vaše škola nebo i s tím? Já myslím, že určitě ano, protože já jsem strojař, strojaři na mě baví. Mám dokonce na vymýšlených i pár různých patentů, které do dneška fungují, a ta strojařina mě v tom závodění velice pomohla, protože samozřejmě ten můj úhel pohledu na ty technické věci, které v tom autě mají ledacos vydržet a přežít, je, řekněme, nezávislý, je jiný než třeba úhel mechanika, protože se podílím i na konstrukci těch aut. Samozřejmě, když nám něco nevydrží a něco se nám porouchá, tak můžu maximálně vynadat sám sobě. A první značka, v které jste jel? Úplně první auto závodní, ve kterém jsem jel, takové jako řekněme poctivé, které musí odpovídat nějakým parametrům závodního auta, tak bylo Subaru. Byl to rok tuším 2001, dneska už je to skoro 20 let. A ze Subaru jako takovým jsem začínal, to byly první závody. Kdy se z vás stal ten profík? To je otázka, co je to profík. Profík je buď ten, kdo nebourá, profík je buď ten, kdo vyhrává, anebo profík může být ten, kdo se profíkem nazývá. A to byl, v mém případě, to byl moment roku asi 2006, kdy jsem poprvé absolvoval mistrovství České republiky. První titul mistra přišel v roce, tuším, že 2013 nebo 2012, a byl to titul v podstatě v těch slabších autech, kdy každý musí těmi slabšími auty projít. A byl to takzvaný Peugeot Super 16, řekl bych ještě takové poctivé závodnické auto bez elektroniky, kterému jsme v podstatě říkali posilovna. Ty opravdové závodnické speciály, ty jsem začal osedlávat až od toho roku 2016. Měl jste někdy strach, nebo máte i dnes někdy strach, když sednete a jedete? Třeba teď jste byl v tom Finsku. Bojím se jenom zubaře, z toho mám jako hrůzu. Ale v závodním autě se člověk bojí až v momentě, kdy ho vlastně přestává ovládat. To znamená, kdy to auto řídí toho pilota, místo toho, aby ten pilot řídil to auto. A to je moment, kdy člověk nemá jistotu a v ten moment je třeba vystoupit. To znamená, že pokud má člověk nad tím autem kontrolu a ví, co dělá, není důvod se bát. Si to aspoň takto já vysvětluju. Samozřejmě názory široké veřejnosti se různí, protože jsou různé záběry z aut a onboardy, které opravdu nás jakýmsi způsobem klasifikují jako poloblázny, kdy se prostě řídíme 200 km rychlosti v lese mezi stromama, ale mě už tak dneska nepřipadne. Vy jste řekl někde v rozhovoru už v roce 2009, že se snažíte jezdit s rozumem, a fanoušci na to řekli, že vás poznají na závodech podle vašich dravých průjezdů a jízdy v mezích možností techniky. Ano, asi tak asi bude. Ono, každý závodník, kdo říká, že teď dneska nebudu závodit a pojedu nějak v klidu, a tak to není závodník, to je nesmysl, to prostě nejde. V momentě, kdy člověk se zavře v tom autě, má kolem sebe ty trubky, řekněme, že já těm trubkám v celku důvěřuju,
tak v ten moment nejde jet v podstatě na limitu. Já tvrdím jednu věc, že jet pod limitem je naopak nebezpečné, protože ta posádka nemá ten rytmus, nemá to tempo, na který je zvyklá a vzniká prostor pro chybu. Ale v momentě, kdy se s někým stíháte o pár desetin na jednom kilometru, případně o pár sekund na 100-kilometrovém závodu, tak v ten moment prostě člověk sklápí zrcátka a vyjel rychleji, takže prostě závodit se musí. A je pravda, že ty smyky jako takové mě bavily a baví do dneška, možná proto jsem letos absolvoval Finsko. Jak jste dopadli? Byla to premiéra, ono je třeba si říct, že do Finska, do nejnáročnější soutěže, znovu opakuju, se nejezdí na poprvé vyhrávat. Tam se jezdí vždycky, buď to jenom odtrénovat ty tratě, seznámit se s prostředím, případně to Finsko vůbec dojet. A my jsme s tím samozřejmě takto přistupovali, protože měli jsme nasazenou týmovou špičku Jari Huttunena, vlastně loňského mistra světa v tady té kategorii, to je náš týmový jezdec. Takže všechno úsilí směřovalo k němu, aby prostě to auto bylo dokonalé, jel teda s novým modelem našeho auta. A my jsme opravdu si to Finsko jeli jenom za takovou odměnu projet. Protože jsem si říkal, že na stará kolena bych měl absolvovat nějaké mistrovství světa a jelikož rád přijímám výzvy, tak proč ne nejnáročnější závod mistrovství světa. Takže dojeli jsme v naší kategorii 8, to myslím, že bylo v celku dobrý a v absolutním pořadí jsme dojeli 21, přičemž je nutno říct, že v kategorii VRC nebo z vozy kategorie VRC a továrními piloty nelze závodit. Pro mě jsou to nadlidi s nadlidskými schopnostmi vnímání reakcí a všeho možného a těch aut tam jede řádově 10. Vy jste začal jako soukromý tým, kdy jste si koupil vozy. Může se stát, že se z vás stane tovární tým. Fanoušci motorismu vědí, jaký je rozdíl mezi sportovním soukromým týmem a továrním. Může se to stát, nebo se to už děje? Já mám za to, že už se to pomalinku stalo, protože v roce 2020 jsme získali titul mistrů světa mezi soukromníky. Samozřejmě si nás všimli lidé v továrně a v podstatě jsme dostali pro rok 2021 šanci stát se továrním týmem a připravovat auto pro kategorii VRC 2, což byla samozřejmě výzva nejenom pro nás jako pro tým, ale samozřejmě i pro piloty, protože v tuto chvíli se v podstatě podílíme na výchově těch mladých kluků, které si pak ten absolutně nejvyšší VRC sport vytahuje právě z těchto kategorií. Co rodina? Rodina, to je asi moje největší opora, protože bez rodiny já bych asi nebyl vůbec jako schopen fungovat. Moje žena, tak když si mě brala před x lety, tak byla poměrně pečlivě... Co to je x let? Ano, je to asi divačky to určitě zaujíme. Před možná 25 lety, tak můj otec ji poměrně dobře připravil na to prostředí, do kterého vstupuje a dobře ji říkal, ještě než si vezmeš Martina Ločka, pojď se podívat do těch všech garáží a dílen, abys viděla, co to obnáší, no a ona přesto všechno v tom such dole, z kterého pochází, řekla ano, takže jsme spolu. Tak jak se jí s Blčákem žije? Říká se vám Blčák? Přesně tak, já myslím, že ona ten adrenalin zažívá možná obdobně jako já, akorát nevím, jestli ho úplně chce v takové míře, protože samozřejmě s těmi závody jsou i si nebezpečí, není to jednoduché, máme za sebou všichni v podstatě, co ty auta řídíme, máme za sebou různé úrazy od zlomených páteří a všech možných kostí v těle. Takže samozřejmě ty děvčata, ať už obě dvě dcery, nebo manželka, jsou, řekněme, v permanentním stresu, když jsem na těch závodech, ale na druhou stranu snažím se jim to všelijak vynahradit, takže já doufám, že chápou, že ten sport miluju a že bych asi nebyl bez něho. Tak já jsem se nasoukala do závodňáku a musím říct, že mi to je tak akorát. Sedí tady nějaký drobný člověk? Ale pane Vlčku, ten člověk, který vám tady vás naviguje, nevidí ven? Je to možné? U spolujezdců to není úplně podstatné, oni teda mnohdy reagují a navigují podle toho, co cítí, jak v tom autě v podstatě odčítají tu silnici a někteří musí vidět ven, protože se chtějí orientovat a někteří vidět nepotřebují. Takže to je přesně kokpit, který se v podstatě bez tknutí vrátil teďkom z mistrovství světa z Finska. Tady mě prostě napadá jedna věc. Které místo na světě máte asi tak jako nejraději a je vám tam jako fakt tak, že si řeknete ah. Jo, to je
asi ten moment, kdy přijedu k té vlastní bráně na Hájově a ta se za mnou zavře. A to je přesně ono, tam může cítit ta rodina, to teplo domácího krbu, jak se říká, a ty naše domácí zvířátka, které tam všechny máme, a tam já se vracím úplně nejraději. Ať je to z kteréhokoliv koutu světa, tak prostě domů se zkrátka těším. Jakmile se to za mnou všechno zavře a vrhne se na mě rodina a pes a kočky a všechno, co máme doma, tak to je asi ta největší spokojenost. Takže rozhodně bych neměnil. Kdyby nefungovala rodina, tak by rozhodně nefungovala ani to závodění. Takže díky všem za to, že můžu dělat, co dělám. Děkuji vám, pane Vlčko. Není zač, mějte se hezky. A my jsme na další návštěvě, tentokrát jsme na návštěvě u pana Josefa Jána, vlastně u Pepy, jak ho všichni znají. A budete možná někteří překvapeni, pan Pepa byl závodníkem. A než se vás zeptám, jak vlastně k tomu došlo, tak v čem jste vlastně závodil? Jezdil jsem mototuristiku, pak jsme jezdili v soutěže do kopce za vody, no a to se mi moc nelíbilo, tak jsme se dali, začínal v roku 63 začínal autokross 64, tak nás to chytlo, tak jsme si postavili první buginu, to bylo takové z karoserie, bylo ze Škody 100, to se zkratilo, upravilo, doladilo, no motor jsme dali z Marburka, no to bylo první auto, které jsme vyrobili v našich domácích podmínkách, no a pak jsme se s tím vydali na závody. No, tak bylo to takové začínající, také bolesti to mělo, takové různé. Parta nadšenců byla ze vsi, tak jsme budovali, stavěli a tvořili. Vy pořád říkáte my. Kdo to bylo my? No, mám kamarády z dědiny, byli 3, 4, můžu jich vyjmenovat, byl to Pustějovský Pepa, Karel Pustějovský to byl, Zdeněk Bojestík. No, s těma okarma jsme se začali tvořit tyto věci. No a když jsme to auto první postavili, tak se jelo na závody, že? Udělali jsme ještě vlečku za Škodovku, aby jsme to mohli naložit, aby jsme se mohli přepravovat. No a prostě to jsme všechno dokázali, to bylo hotové možná za půl roku, všechno toto. No a když jsme na ty závody přijeli, samozřejmě, že to mělo nějaké svoje chybičky, že? No a tak jsme prostě začali tu svoji sportovní kariéru autokrosovou, která trvala 25 let. Jo, 25 let. No. A za tu dobu jsme doma v těchto podmínkách našich postavili 10 autokrosových speciálů. Kdo vás k tomu přivedl vlastně? K takovému koníčku, že prostě vám benzín vonil? Když můj otec za život si pořídil 13 pionýrů a on měl funkci jak možná 10 v obci. A když jel třeba na schůzi do Jičína nebo někde a pionýr nejel, tak šel do mototechniku, byl nového a přijel na novým a starý nechal. A já jsem se o ty pionýry staral a sám o to spravoval. Kolik vám bylo? No, byl 10 let, jsem začínal. A v 10 rokách jsem rozebral motor mamině v kuchyni. Jo, a tam byl taky stromeček, když spadl řetěz, ten se polamal, já jsem mu to spravil a za to, že jsem mu to spravil, jsem mohl jezdit. Policajti tu nebyli, to bylo takové ještě jiné, takové všechno, rozumíte, klidně. Cesta končila u nás, jo, takže to byla taková krásná volnost a nalilo se mi to do těch žil, do krve, ten benzín, no a to bylo tak osudné, že mě to drželo celých 25 let. Postupně jste teda postavili 10 aut. 10 doma. To já si to moc nedovedu představit. Jako z čeho jste to stavěli? Jako, mělo to nějakou značku? No my jsme začínali Warburgem. To byl normální, ten motor, o kterém ano, jste říkal. Ano, v těch 63, Warburg. No a postupně pak byl zase Warburg. Byl jsem vicemistr republiky, jsem vyjel s tím Warburgem naším. Jo, konkurence byla velká, protože závodu bylo za sezonu skoro 25 jsme jeli. To se zavodilo od Košic po Aš. Používal jsem několik motorů, začínal jsem Marburkem. Pak jsme tam jeli Forda, 8-valce, krásné ovečko, to bylo pěkné, krásné auto. No a pak jsme, když jsme byli blízko Kopřivnice, tak jsme tam dali tatrovacký motor 8-valec. To jelo krásně, to bylo dobré, to byl super motor. No a jenomže prostě zase to bylo těžší. No a pak začala taková éra těch 6-valců. No tak jsme vyrobili 6-valec.
No a ta jedna z posledních těch dvou bugin už měla ten šestivalec. A pak jsme si pořídili ještě takový krásný autobus, SL11. A s tím jsme jezdili, to byl na spojizdy domeček. Tam jsme spali, tam jsme měli všechno. Všechno, kuchyňka, ložnice, lože, Versaj, bugina vzadu, upravená byl autobus. Jako, a s tím jsme cestovali po světě. Hezké období, rád na to vzpomínám. Tak asi bude těžké odpovědět mi na následující otázku, jestli si vzpomenete na některý závod jako fakt, jako, že na něj nezapomenete. No tak jsou závody vítězné, na ty se dobře vzpomíná, pak jsou závody, kdy se moc nedaří. No, pak jsem ještě měl jeden závod v roku 90, kdy jsem si zlomil na skoku jedným sedmý obratel. No tak všichni mi říkali, že budu meteorolog do konce života. No ale není to pravda, protože já vůbec nevím, že jsem něco měl zlomaného. Hýbu se normálně, žiju úplně spokojeně. Takže a nic mě nebolí. A můžu vám říct, že jsem rád, že jsem taky, jaký jsem, že se hýbu, neznám žádné taky příznaky, nemám. A je mi fajn, jo, prostě. Počítal jste si někdy poháry? My tady máme jenom zlomek. No tak já počítal jsem ještě spousta závodů vyhrával ještě v mototuristice a v autokrosu, když jsem začínal, tak vyhrál jsem možná tak z 25 závodů 30, víc ne. Tak to je no, za 25 roku je to dost, jako ty 70. leta, 80. ty byl takový nejbohatší na to. Každý týden skoro byl přenos v televizi, jo, čili mě spousta lidí znalo z televize i moje manželka. Televizi zjistila, že já neexistuje někde, no a teď se mnou sdílí domeček. Že my to tady chviličku se tady otočíme na vaši ženu, která vás poslouchá. Jak to teda bylo? Jako byste sledovala motosport? Ne, nesledoval můj bývalý muž, ještě když jsme bydleli v Kopřivnici, tak to sledoval a já, když jsem žehlila mu monterky do práce, nebo to, tak jsem prostě tak uchu mi došlo jméno Josef Jan, ano, dere se do vedení a tak jako takové ty, co říkají ti komentátoři. Jaký závod, který byl poslední, pane Jane? Nastalo to úplně úžasně krásně a rychle, protože my jsme vyrobili nový motor šestivalcový do buginy a přijeli Slováci ze Žiliny a chtěli motor. Chtěli jenom motor, šestivalcový motor. A já jen tak z recese říkám, hoši, buď to celé, anebo nic. Jo, tak jak sedíme my spolu, kecáme, jo, tak já jsem to tým Agarov řekl, tak já vám zavolám. Na druhý den volali, že to vemou celé. Ale já jsem mu říkal tému, dívej se kamaráde, ale celé i s autobusem, s botama, s příjmu, ze vším to, celé musíš odvést, jo. A on říkal, ano, dobře, já to rozumím, celé. My jsme se dohodli na ceně, oni přijeli, já jsem ten autobus, to bylo všechno nachystané, naložené i z buginu, já jsem to převez přes Makov na slovenskou stranu a tak jsem skončil. A to byla tečka. Ale taková úplně čára, tlustá čára. Když něco řeším a vyřeším, tak udělám vždycky tlustou čáru. To byla tlustá čára za moji závodní kariéru. A zůstaly vzpomínky, které mi nikdo nevymaže, nikdo nikdy prostě. To byl kus života, jsem jezdil po světě, závodil. Jako rád vzpomínám na svou kariéru, na svůj život. Úplně na všechno, co jsem prožil do dnešního dne, můžu vám říct, jestli to byly manželky, jestli to byly auta, jestli bylo cokoliv. Rád na to vzpomínám. A jsem tam rád, že jsem to udělal a dokázal jsem to provést. A já jsem rád, že jste mi to tak krásně všechno řekl. No, děkuju, pane Jare. V této chvíli jsme v dílnách Tomáše Tomečka a my máme na Tomáše Tomečka několik otázek a v těchto odpovědích se vám vlastně představí. No, jste velký chlap, ale když jste byl kluk, vy jste vlastně vyrůstal v době, kdy většina kluků chtěli být třeba kosmonauti, také ale popeláři. A tak jak to bylo s váma, když jste byl kluk a kde jste vlastně vyrůstal? Tak děti říkají, že jsem kluk stále, jo? A já říkám, že kdo si hraje nezlobí, tak já si stále hraju, teďka ty auta jsou tady za náma, jsou trochu větší, nejsou takové malé, jak jsem si s nima hrával. Já jsem původem z Přerova, bydlel jsem 5 let v Přerově, potom jsme se přestěhovali do Olomouce s rodičema, tam jsme bydleli do mých 18 let, tam jsem studoval gymnázium v Olomouci a pak jsem odešel z Olomouce do Brna, kde jsem studoval vysokou školu.
No a než jste teda šel na ten gympl a na tu vysokou školu, čím jste chtěl být, vzpomenete si? Já si přesně pamatuju, já jsem vždycky chtěl být řidičem kamionu, to bylo jasný. A rodičům se to nelíbilo, samozřejmě dělali si z toho legraci a měl jsem být elektromechanikem, elektroudržbářem, elektrotechnikem, protože tatínek i děda, i praděda byli elektrikáři, tak ale toho jsem se jako vzdal této kariéry a šel jsem vlastně za tím kolečkem, za tou kulatou lopatou, jak se říká. Takže chtěl jsem jim vlastně dělat auta. Jo? A rodičové naštěstí jako nechali mě, jo, Tome, tak si, když to chceš, tak si dělej, co chceš. Jo? My tě budeme podporovat, to byly jejich slova, jo? Já jim za to samozřejmě děkuji, bez nich bych to nikdy neudělal, bez té jejich podpory. A v roce 88 jsem nastoupil do prvního ročníku fakulty strojní na VUT v Brně. A to jste chtěl prostě, to jsem chtěl, tu strojárnu. Tam jsem viděl vlastně jako možnost jít na dopravní a manipulační techniku, anebo na motory. To znamená, dopravní a manipulační technika jsou podvozky, jo, a motory. Jo, tak a podařilo se vám to? Podařilo se to, představte si to. Já jsem absolvoval, vlastně jsem jako podvozkář, jsem konstruktor aut, jo. Tak mezi tím jsem si postavil kačenu, 85, s tím jsem začal závodit, jo. A to je vlastně můj první závodní vůz, jo, který jsem si pořídil v roce 91, jo. Na Vánoce jsem si pořídil tady v Mošnově u hasičů, jo. Ještě jsem si musel spojit, byl to jediný váník, kterýho jsem sehnal, ale předtím jsem už měl vlastně dvě nebo tři 805 skříně, jako skříňové provedení. Tady tu váníkové provedení jsme si začali představovat na potřeby evropského poháru Truck Trialu. Tam jste potom jezdili jakoby v kamionu nebo v nákladňáku, nebo úplně poprvé, co jste řídil? No, poprvé, co jsem řídil Zetor Major 25 na poli. A to je ale traktor, ne? To je traktor, jasně, no přesně, to je traktor. Já jsem poprvé řídil traktor, já jsem traktorista. No, protože to bylo krásný, protože já jsem byl do toho vyřízený, do toho řízení. Mě to baví, že jo. Já jsem babičky v těch Dlounicích, jsem tam často pobýval přes prázdniny a sledoval jsem jižně, jasně, sledoval jsem, jo, a jezdil jsem na pole se dívat, jak se tam sbírají balíky slámy, ještě takový ty normální, co se dají uníst. No, tam byli nějací známí, co viděli nějakého kluka, který se na ně furt dívá jako na kole, a oni potřebovali jako řidiče traktora, protože zařadili tam redukovanou rychlost, pomalou, a sami šli nakládat do té vlečky ty balíky a musel to někdo aspoň kočírovat. No. Takže jste jel? Takže jsem jel, oni mi tam dali ruční plyn a já jsem jako jsem byl šťastný jak blecha. A do dneška si to pamatuju, ten pocit, jako, jo. Ten pocit toho, že vás jako, že nemusíte šlapat, protože jsem projezdil na kole, že jo, a teďka, že vás to tlačí, ten motor, jak se to převaluje. A takže od traktoru ke kamionu, takže pak byla ta 805, no a váš první závod? Náš první závod byl v Belgii, 1992. S tou kačenou jsme jeli celé Německo, protože to ještě nebyly navigace, to nebylo nic, a to byla ostrá hranice ještě, to ještě normálně bylo všechno, jak má být, jo, jestli si pamatujete ty hranice. Jo. A jeli jsme tam týden, jo, a jeli jsme tam po ose, jo. My jsme tam přijeli jak IT, začalo pršet, bylo to všechno na blatě, a já jsem měl tu kačenu, nebo my jsme měli tu kačenu udělanou jako veterán, jako úplně krásný, vyvoněný, jo. Všechno bylo z mého pohledu do detailů propracované, jo. A my jsme museli do toho bláta vyjet. My jsme museli do té vody vyjet. Já jsem byl nešťastný, já jsem byl úplně vyřízený. A teďka, no, protože tam to za tím bylo půl roku práce, jako docela to jako ostré, jako hodně práce za tím bylo. Absolvovali jsme ten závod, skončili jsme poslední v kategorii, samozřejmě. Měli jsme po návratu, jsme přijeli se špinavým zaolejovaným autem, jo. No a dál jsem prostě jako, měli jsme tu kačenu, už jsme měli nějakou fotodokumentaci, začal jsem zhánět partnery, jo, a přišel jsem sem i do Tatry, jako do reklamního oddělení k panu Měřinskému, jo. Ukázal jsem mu fotky z toho a tak, tak ten říkal, že jsem úplný blázen, jo, že my jsme chtěli odvážet, třeba to auto posadit na zkušební 815 tehdy a odvízt kamkoliv na závody, jo. A vyšla vám Tatra tenkrát vstříc, nebo jak to dopadlo? Vyšel, a o tam Měřinským i Bedřichem Skronovským mě vyšli vstříc, půjčili nám čtyřbodový pásy bezpečnosti, který mám do dneška půjčený v té kačeně, že jsem mi nevrátil, a dokonce mi dodali celou sadu servořízení, protože ta kačena nemá servořízení, jo, tam je prostě mechanický převod. No a hlavně jsem se potom
díky tomu vlastně se o mě dozvěděl technický ředitel, tehdejší pan Arabas, jo, a pan Gardovský, který taky bohužel není mezi námi, jo. Oni zjistili, že jsem jako student, že jsem blázen, že jsem magor do toho závodění a že mě zajímají tady ty velký auta, samozřejmě Dakar mě zajímá a to všechno mám vystřížený, jo, mám to všechno jakoby nastudovaný, prostudovaný trošku, jo, že budu končit ten rok, v 23. A ten mi řekl vlastně pan ředitel Arabas tehdy, že by vlastně potřeboval někoho mladýho, šikovného, který se domluví, který zná trochu tu problematiku toho závodění a který ho to baví, sem do Tatry, no. No a já jsem říkal, že jo, že bych třeba, kdyby to šlo, takže bych jako rád nastoupil. No. To nastoupil jsem a to byla moje podmínka do soutěžního oddělení. No. Takže hned jsem nastoupil mezi ty známé jména, jako je Loprajs, Beďa Skrnovský, Petr Gilár, že jo, nebo Zdena Kánek, no, Vlastík Buchtiáru, že jo, Milan Kořený. Tak mezi tady ty vlčáky, jo. Já když jsem mezi ně přišel, mezi tady ty chlapy, tak já jsem měl z nich velkou úctu, samozřejmě mám do dneška, jo, respekt a pokoru tady těm chlapům, kteří to dělali bez internetu a bez navigací a udělali takový úžasný výsledky, jako třeba ten Karel má 6 vítězství a to nemá nikdo z nás, jo. A tu máme takový možnosti, jo, takový zázemí, takový rozpočty, to neměli nikdy tady ti chlapi, jo, nikdy. Ti to dělali. Přesto vítězili, že? Přesto vítězili, představte, a ještě s takovýma výkonama, bez takových tlumičů, jo. Prostě, když si to technicky máme, to je neuvěřitelný úplně, jo. Co byla vaše první taková práce v tomto soutěžním týmu? Já jsem byl vlastně jako technik přijatý, jo, protože jsem jako inženýr, jo. Tak jsem byl přijatý na čistou práci a byl jsem prý jako manažer toho soutěžního oddělení. To asi nebylo úplně to pravé ořechové pro vás, no, ne? To hezky to říkáte, no. Já jsem chtěl jít, já jsem říkal, Karle, já chci za volant. Karle, ne, Tome, ty ne, ty jsi ještě moc mladý, jo. A ty nemáš sponzory a tak, jo. Tak já jsem se v roce 1998 vlastně namíchl, jo, když jsem to vlastně pochopil, že za Tatru asi nebudu moc nikdy jet, jako oficiálně, jako fabrický jezdec, tak jsem si odešel vlastně a udělal jsem si svůj tým, jako na neplacený volno, od roku 1998 jsem a dělám si to vlastně, jak jste to potom už asi sledovali s tím AZVDem a teďka tady mám tady to auto a mám tady ten tým, takže tak nějak funguju jako relativně nezávisle a když vidíte, co mám na sobě, mám tady jednoho pana majitele, pana Materu a pana Strnada a teďka mi vlastně majitelé fabriky podporují ten můj tým Tom Racing a bez nich bych samozřejmě tady nebyl, protože tady ta fabrika, tady tu prostory mám, jsem po nájmu a jsem tomu velmi rád a že vlastně můžu jakoby nakonec za tu Tatru jezdí, no, když budovka, když to řeknu. Vzpomeňte si na závod, kde fakt jste byl tak úplně totálně v pohodě a řekl jste, jo, teď mi to šlape jako hodinky. No to bylo to třeba, jak jste jel pak sám? Ano, poprvé, to jsem chtěl říct, 2018, jak jsem měl prostě zajistili do té plechovky, jsem seděl sám a jel jsem, a nikdo mě tam neotravoval, nikdo mě nebrzdil, jo, a dělal jsem si tam jako, jel jsem tak jako normálně, nesnažil jsem se moc riskovat, protože jsem se jako snažil kontrolovat a i když jsem byl po druhé, nebo i když jsem byl po třetí sám, tak já to mám rád, jako když jsem tam, když mi tam nikdo jako do toho nekecá, jako. Mě to fakt moc baví, no, jako, že, tak to je taková pohoda. Co na to vaše žena a děti? No já jsem šťastný, že se na to někdo ptá, protože to toho nikoho nezajímá tady ty věci, jo. Mě to zajímá. My jsme ještě jako, jak to takhle půl, jako my jsme velmi šťastní, že máme takovou, jako, že mám úžasnou manželku a úžasné děti, takže žijeme si krásně, je tady mír, je tady prostě ve středu Evropy, máme tady vodu, máme tady stromy, jo. Vy máte jednoho chlapce, ano, tři děvčata. Myslíte, že některý z nich bude závodník? Já doufám, že ne, ale syneček jako to má jako, on se těší, až budeme mít papíry samozřejmě, jako každý kluk, jo, ještě 2 roky a už možná začne jezdit, on tvrdí, že určitě, ale určitě snažíme se s ženou tlačit, aby pracovali ti děti, jo, že prostě bez práce nejsou koláče, úplně jednoduše, jako, jo, že nelze žít na dluh, jo, že musí se dělat dobrý věci a takové ty prostě prostý, jednoduché věci. Vaše největší přání? Ať je mír určitě, jo. To, ono to zní jako, ale Ať ten mír je prostě. No. Takže slyšeli jste přání Tomáše Tomečka, ať je mír. A já moc krát děkuji za rozhovor. Děkuji, Tomáš. Taky děkuji.